Tú tienes nada más para el chicho, déjame ver. Dobrý den, dámy a pánové, děti, šahové, vítám vás u nového videa od Měšeho Mr. Mišák a Ríša. Ríšo? Já jsem úplně profesionální. No, nemáme takhle to mluvit. Takhle nebudeme mluvit. Op. Takže... A ještě... dojáš k tomu něco? Takovej kůň. Kostík je rád. No a přinášíme... Hele, zombíci! Zase taky zalagovaný, ano. Hčo! To nemí... A... Ani nám tady pokouše se střípit do stromu. Ano, a tady můžete i slyšet, jak se Ríša laguje. No a teď máme, no von, mám udělat nějakou elektrárnu, protože máme málo energie a pořád musíme používat koval, nebo charkoval. Já jsem si toto malé pustil, ale on mi přeřil. Takže dneska bych chtěl udělat jednoduchou. Takže uděláme si, ty nechtá ty slepice. Nechci slepit sám? Chude... Chci tři peři. Takže... ještě dva chickeny, jo? Takže uvařím je. Uděláme si větrnou elektrárnu a solární. Sice nevím, jak se solární dá, nějaký vykutím. A potom se vrhneme na nějaké ty zdroje. A zkusíme myšek a vytrolovat. Takže, co budeme potřebovat na větrnou elektrárnu? Je to samozřejmě iron. A dál už to nepamatuju. Takže, jo, už to pamatuju. Tak, potřebujeme to redstone, železo. A uděláme si fiberglass. Na to se nebudou koukat slepí lidi. Iron say. Víš co, jako, kdyby náhodou. Tak, nikdy nevíš. Tak prostě, pokračuj. Sorry, že jsem tě třeba prostě... Si na to... To já se na to třeba dívám a jsem slepý jak patrona. My víme, že jsi patrona. Počkej. Tak, jsi to dělal do pytle. Víš, já to pomož. Mě to je zabý. Já se pomocích. Nic se neslyšeli, to byl Mišák. Mišáku, ty čuje. Co tam děláš? Jsem zpátky. Já jsem říkal, že tady mi to dělá, vidíte to? To je pravý opak toho, co jsi myslel. No, to prostě, když já začnu na to, až tak... To je prostě po dlouhý době, co mi sem někdo vlez, když jsem natáčel. Prostě po dlouhý době úplně. A co, já jsem tě tam taky jednou vlezl, říkal. To je tajný. To jsi neměl říkat. To by herbertík, jsi se všiml, hej. Sakra, to je jedno. My takhle nemáme mluvit. Aha, takže. Já budu poháňat, hámo. Gentleman. Děkuji. Znervozňuješ mě. Připadá se jako chuj. A ty nejsi? Jo, jsem, ale tak jako... I jasně. Tak jako musíš na to brát dohledy. Jasně. Víš, že ho mám narazit do tebe. Co? Tak dál, můžeš popisovat, já tady zatím budu meditovat na našem baráku. Hele lidi, a čo pohledajte, já myslím, že něco kvůli otvora. Co?
Ježíš Maria, to byla ona. On. Co je? Zepravdu se prdí, je platí. To je, jak byste vystřelovali tu učit. Restrain up? I don't Co? know. A můžeme tady Co? zůstat? A můžeme tady zůstat? Jasně, můžete tady zůstat. Že... Co? Či konec, co jste tam robili? Co jste tam robili, ty učitelky? Ty jsi to udělal, učitel. Co? Jsem se do školy. Co? Vneš. Ty jsi sám říkal, že jsi to udělal učitelce. A já nemyslel to, co myslíš ty. A Ani co vy si myslíte. já myslel, že jí vyt, já jsem myslel to, že jsi jí vytrolil. Vytrolovat znamená trolit. A trolovat se mi fakt, že mě v tu dobu nechtělo. A vytrolovat se mi jenom jednou. Co chtěl říkat? No. Počkej, že ono to bylo skupinový, jo? No. Ríša asi říká trolinku. Tak říká pohlavnímu styku. Co? No ježiš. Pohlavnímu diku. No ježiš. Já to mi neříkám jako ty, prosím tě. Co? A teď mi nech... Nech mě už taky pracovat, prosím tě, nebo ti dělám manální sondu. No, ty jsi prostě Ríša. Jo, a ty jsi Plíša. Já jsem Míša. Plíšáku jeden z plesní galerii. Co? Aha. Já nevím, co slyšel, já nevím. Slepici na Killing floor! A jak si mám udělat další slepice? No dost jedný, ne? To je forever alone. Já ji nevidím. Už jo. Ona je trošku zlokala do zní, že? Raz, dva, Hepšík! tři, čtyři. Pět staků. To je dobrý. Cože? No, pět staků. Hepšík! Možná není. Já nic. I saw you. Yourself, jo? Ne! Co ona se s náma zabila, ty kráva? Teda slepice. Jak může být slepice kráva? Nezaš mu tam ty? Ale, já ti něco dám, počkej. Ne, já nechci tady. Jej ty. Na vzpomínku. Ne. Tak ji zakopeme. Do vody? Ne, do pece. Byla si moc dobrá. A ještě bude ševnatá. Jak si dělat blbý generátor? Genefabrikátor, co? Fabrikátor, jasně. Paprikátor, ano, přesně tak to. Jak to hovado? Co pak ty tam děláš? Píšu. Píš to, chlapče. Pojď, uvaž se mi děvuchy, až by si nešukla svoji holku. Já ženu nemám. Hej, forever alone. Já jsem forever alone. Alone já rád. Melon forever. No, yeah. We'll always love you. Co smělíš to? Hej, zavím! To byla ona! Hrajeme Minecraft a jsme hosti! Vyspi ty uchyli! A co? Chodíš? Smradlavý bíšák! A co jsi dostal z toho testu, jak jsme psali ve školce? To já nevím, já jsem ho sežral.
Co se děláš, vole? Mi trochu podjela židle, vole. Vy jsi si ji napastil. Co slyšíte mě, jo? Ty už jsem vrcholí všechno. Tohle si udělat ve... Ve škole víš, co? No tak to fakt nebývá. Kdyby ten test ajo seš? Já to mě nekam ve škole, to seš normálně. Mimi, ty jsi to ajo, já mám hlavu toho po potu. Víš co, on dostal pětku, vaš ten dostal pětku. A tak ukážeme ten test. Ale on se žral. Já si mám na jeseny ve zvačinu. Jo, takhle jednou ředitelka k nám přišla. A si žral test? To ne, takhle kámoš vzal kámošovi tu tašku. Tak mi to dneska říkáte, jo? Jo, a něco jsi udělal. Tak do podrobností nemusíme zajíždět, že jo? A to je to blínka bezpečí. Nemusíme nikam zajít. A ona říkala, máš svědčinu? A on, jo. Svědčinu. Máš svědčinu. A on, jo. A ona, tak bych svačit. A já, asi měla hlad, no. Víš co, máš svědčinu? Mám, už nemáš. Tak udělá učitelka. Takhle jednou jsem to, taky jsem jednou volal na linku bezpečí a tam jsem říkal, já se držím, jo, za to je to můj pomoc. Ne, no to, že to bylo, když mi bylo asi, ty vole, to ne, byl jsem ještě takový koní pásek, no, a to, koní pásek. A oni prostě, jsem se to, že mě, že děda, mý kámošky, jí udělal něco na z. Zračulátka. A já jsem říkal, a ono to prej může být, a ono o tom nechce mluvit, no, a že je to prej, že to je prej nepříjemný a tak. A jako vám říkala, že by to mohlo být nepříjemný, že bychom o tom mluvili, tak že se mám prý obrátit na rodiče. A to se říká chrámy. Ne, to... Sakra. Jsem něco rozbil. Jako dobře, že často, ne? A nebo počkej, mě už to zastavili krk, tak já si pustím takovou tu kravinu, co mám na co. Víš, jak mě bolí, ty vole, to. Víš, jak mě bolí břicho. Cože? Běž do Kauflandu! Ty vole, ty mají přece. Běž do Kauflandu, mají tam slevy na... Mají tam slevy na ty, na plínky pro dospělí. Že pochcám. Já se teprve chodím na záchod učit. Ty vole, neměl bys dělat ten gen, tu elektřinu, ty vole? Já nerozumím do čitvého kmene. Neměl bys dělat tu elektřinu? To je lepší, ale na čistu mám myslet. Co? A čum ten na jeho křivý brýle? Je to prý podle reálu. Neříkal, že ty brýle jsou podle reálu. No a on říkal, že to je... Ne, on říkal, že ten skin je podle reálu. A já jsem mu říkal, že má takhle křivý brýle. Tyže je to Harry Potter. No já to jsem říkal, že by se to normálně dělal křivý. Ne. No tam můžete vidět. To je blbec. Tady můžete vidět něco moc zajímavého, co on postavil. A každá je úplně jiná.
Takže boop, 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 little boop. To máš pravdu. Co? To jsou úplně stejné, ale úplně stejné. Tak pokud Viktor, takhle to bude úplně ideální. Takže na co bude uhrávat až takhle, jo? Na co čekáš? Na co čekáš? Tak jo. Na co čekám? Na co čekám? Krávo, jedna blbá. Tyva, já to budu muset sestříhat. Ne, já to nebudu stříhat, já to neumím. Já jsem levák. A tam nejsou nůžky. Nic, jo, můžeš prvnit. Já se tam fakt počítám, já to... Rozumí mu někdo něco. Napište do komentáře, pokud si myslíte, že dětce jsem cool. A sexy. A sexy, ne, fakt. Tudududududy. A máš jenom vráty. A Ríšanek říká, že má prý partnerství. A přitom nemá. Co? Ne, on nemá partnerství, on má jenom 17 odběratelů. 16! To se saráš. Když máte velké odběr, to možná začne rozumovat. Já mu vůbec nerozumím. Úplně bolí. Zkusíme se kterzi. Ne. Ne? Tak teď si mi nasral. Do. Vykopu ti hlavu. Udělám si z ní květinač. Já nevoda. So freaking evil. Určitě, trošku jsem ti zničil tu farmu, nevadí. No ty si... To byl ten pavouk. Tak si taky opraví ten pavouk, že jo? Co si dneska ty pavouci nedovolí? Co je? Fapping tu už nejde? Aha, upozorňuji, že jsme nepoužívali žádné psychogenické nebo alkoholické látky. Má pravdu, byly to hobičky. S pivem. Co? Nic. S pivem? Ne. Já to nemám. Ha? Radek. Co? Radekast. Tak píče, aby tě Gogo pošlapal. Aby tě co? Gogo pošlapal. Reklama. To není reklama. To znáte jako chuj majin? To je můj nový channel. Podívejte se tam a neuvidí tam nic jiného než... Nic, protože jsme ještě nezaužili. Porno. Ty vole, už... Spoilery, co děláš? Jako... Tady spoiluje. Jak dlouho ti to bude trvat? Už natáčíme? Asi 20 minut, já nevím. Já taky nevím, ale... Předtím jsme volali 3/4 hodiny a i mu to spadlo. Mi to nespadlo, on si začal. Dobře, chceš energii, máš ji mít. Máš nějaký prachy? Co? Já to tady netáhnu na černou z nějaký... S vysokým napití ten jordan kousek dál. Ne, zlej skeleton, zlej. Já tě tak miluju, pacem. Jevčík. To bude ta motorovka, kde byl. Já se jsem povídám pro sebe, víte.
ty už jej dar od velmi však. Víš, jak ho nepřerozumí to. Já se uvědím, víš, jak je kvapně. Asi to hodně. Pišťáku, jdeme vidět kapu, je holé neštěstí. Už nevím kvůli tady tohohle, čím mám to bylo on, to bylo on. Epčuuuur. To bylo na Skype, zapnul jsem webku. Je, zapnul webku? A červenou ruku. Nebo co to je? To není ruka. On papuje bez země. To není správný. On tu fouká vítr, on tu fouká vítr. No to fouká vítr. A nemám křivý brejle. Ale máš. Je to brejlovo písmo. Au! Ty umíš ano, psát pěkně. Brailovým písmem? Jasně, Chuck Norris dokonce umí přečíst. Dívej se na to, zombík zezadu. On furt boje se vzduchem. To je to. Vidíš tu webku? Vidím. Lidi, mám pro vás špatnou zprávu. Má nůž v ruce a chce se zapíchnout. Super. Jaký máš heslo, Chandlu? Dělej, řekni mi. Mě si zapíchneš, dělej. Počkej, já si zapnu taky webku. Jestli se nenosí, jo, už ji nasvídám. Takhle, ano, Rejvončo. Ano. Počkej, trošku povytáhnout, jo. No, počkat. Čili to bylo. Je to tady. To já mám zase na mikrofonu skytlsky. To já měl takový... To já měl takový zlatý, kámo. Zlatý z Londýna. Motherfuckers. Takhle vypadá tvůj nepřítel. Míša Kulíčka. Ne, to je jeho maminka Barbora. Není, to je Bailey, vole, ty chlap. To nevidíš tady? Kdybyste to viděli. Lukáš už to vyrábí, ano, už to vyrábí elektřinku, samozřejmě, že by to neměl fungovat. Co? Ono to nefunguje? Funguje to samozřejmě, já jsem úplně technik. Tak a to je pro dnešek všechno, příště si ukážeme, jak bude vypadat vodní elektrárna a solární elektrárna. Uděláme si pěknou kytičku ze solárních panelů a nějakou kravinu ze vody. A to je pro dnešek všechno, dámy a pánové, zdraví vás mistr Zerotrul a Fišák. Fišák? Fišák. Takže prostě mějte se a smějte se.